Lidi, tady je Martin Glaš a tuto je takový vlog a budu říkat něco o sobě, už jsem to tady říkal. No prostě Martin Glaš ve videu je jako postava, co vás baví, ale jako jsem doopravdy Martin Glaš, ale jenom ve videu. Tak jsem prostě Martin Glaš, ta postava, co vás baví. Jinak když mě tady potkáte na ulici, tak jsem Martin Glaš. Jako ne ta, co vás ta postava baví, ale co vás to. Tak k tomu videu to asi bude všechno. Tak jestli se vám toto video líbilo, tak dejte like, odběr, komentář. A čau. Hlavně ten odběr. Čau.